Stavové diagramy uměle modelují stavy, které jsou významné z pohledu návrhu nebo popisu systému. Tento diagram bude popisovat průběh pracovního dne kamenné prodejny. Stavy se od sebe odlišují především operacemi, které probíhají nebo které lze volat, a dále také hodnotami atributů a vazbami jednotlivých entit mezi sebou. Kromě stavů existují také pseudostavy, například rozhodovací, které proběhnou vždy rychle, proto nikdy neříkáme, že se systém nachází v pseudostavu. Začínáme počátečním pseudostavem, který automaticky přechází do stavu, kam vede šipka. Tento první přechod nesmí mít žádné události ani podmínky. Přejdeme do stavu neaktivní. Odsud budeme přecházet do stavu aktivování. Přechod do dalšího stavu může mít definovanou událost, podmínku a efekt. My zde máme časovou událost 4 hodiny ráno a současně podmínku, že není svátek. Aktivování je složený stav, který se nazývá jednoduchý, protože obsahuje jenom jeden region. Podstav příprava prodejny je taky složený stav, který má 2 podstavy. Tyto 2 podstavy se budou postupně střídat, dokud příprava prodejny neskončí. V rámci složeného stavu můžeme také zobrazovat počáteční a koncové pseudostavy. Na 2 přechodech ze stavu vykládání zboží v regálu nastavíme podmínky tak, aby byla splněna buď jedna nebo druhá, ale nikdy obě současně. Pro tento účel se hodí podmínka else. Stav příprava prodejny může buď normálně skončit a systém přejde do následujícího stavu, ale také může nastat přechod vyvolaný signálem. Signál je asynchronní zpráva, která přijde v rámci systému anebo zvenčí, jako například příjezd dodavatele. Po příjezdu dodavatele jsme ve stavu přejímka zboží a když skončíme, tak se automaticky vracíme do stavu příprava prodejny. Na tomto místě použijeme speciální pseudostav historie, který při návratu do stavu příprava prodejny zajistí návrat do podstavu, kde jsme byli předtím. Když nastane časová událost 8 hodin dopoledne, tak přejdeme do stavu aktivní. Během přechodu se spustí efekt odemkni vchod. Pokud bychom modelovali diagram aktivit, tak by odemkni vchod byla jednou z jeho akcí. Stav aktivní je také složený stav a obsahuje další složený stav otevřeno, který má v sobě 2 regiony a proto se nazývá ortogonální. Stavy v jednom regionu jsou nezávislé na stavech ve druhém regionu, ale oba regiony musí doběhnout, aby mohl skončit stav otevřeno a systém mohl přejít do dalšího stavu.
Jednou z možností, jak vyjádřit, že dva regiony probíhají současně, jsou pseudostavy rozdělení a sloučení, které známe z diagramu aktivit. Anglicky je to fork a join. Podstav kontrola stavu zboží využívá rekurzivní přechod, při kterém systém stav opustí a opět se do něj vrátí. Tento přechod je nastartován událostí chybí zboží a proběhne na něm efekt doplň zboží. Stav otevřeno končí v 10 hodin večer a je namodelovaný tak, že musela proběhnout alespoň jedenkrát kontrola stavu zboží. Pokračujeme do stavu zavřeno. Po něm je rozhodovací pseudostav, anglicky choice, ze kterého vycházejí dva přechody závislé na tom, jestli je konec měsíce. Pokud je konec měsíce, proběhne stav inventura, který má nadefinované chování vstupní, průběžné a výstupní. Anglicky to je enter, do a exit. Po inventuře dojde ke spojení. Spojení se nazývá anglicky junction a má podobný symbol jako počáteční pseudostav. Nakonec zobrazíme vyvolaný přechod mimo nadstav. Když k němu dojde, tak nemusí doběhnout stavy uvnitř. Můžeme využít exit point, který si pojmenujeme tak, aby označoval situaci, ke které dojde v době, kdy je tento stav aktivní. Oba exit pointy, výpadek elektřiny i výpadek platebních systémů, jsou na jiné úrovni, ale oba přecházejí do stavu neaktivní. Děkuji za pozornost.